Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme zase video z Brawl Stars a dneska tady máme exkluzivní video čerstvě po update. Protože já už na ten update čekám prosím pěkně asi 3 hodinky. Nevím, jestli někdo máte podobné zkušenosti s tímhle čekáním, ale co jsem sledoval k sociální síti, tak tam nahodili příspěvky typu no tak... Chvilku, teďka tady budeme něco dělat, jo, pak tam dáme update, hned to pustíme. Říkám OK, v pohodě. 3 hodiny jsem čekal. Měl jsem absťák trošku. Každopádně, update je tady, mám na sobě brejlet, jenom jsem je teďka nenosil moc přes prázdniny a tak. Zároveň je tohle z toho poslední video z prázdnin, takže doufám, že jste si prázdniny užili. Doufám, že jste teďka všichni doma a že budete sledovat moje videa a že mi dáte like po tohle video, protože kdyby se pod tímhle s tím videem sešlo třeba... ...10 000 lajků. Je to hodně vyhypený video, je to hodně vyhypený číslo. Tady ten update je dost velký, je tady hodně novinek a to si zaslouží hodně lajků. Takže 10 000 lajků po tohle video, pokud mi chcete udělat radost, můžete mi rovnou přihlásit odběr a můžete mi dát... Sakryš. Už mi přeskočilo. Můžete mi dát follow na Instagram, který vidíte momentálně teďka na obrazovce. Bylo by fajn, kdybyste mi pomohli dostat se tam ke 20 000 followerům. A jako poslední věc bych chtěl ještě pár vteřin věnovat členství. Chtěl bych hrozně moc poděkovat všem, kteří si u mě předplatili členství, ať už jste jenom VIP nebo VIP plus, nebo jste dokonce legenda, kterých k mému překvapení bylo víc než VIP plus. Máme tady 6 legend, máme tady 3 VIP plus a pak spoustu úplně hafo VIPček. Takže vám všem strašně moc děkuju. Zrovna dneska, kdy točím tohle video pro členy, chystám stream. A členové taky získali věrnostní odznaky, získali emoji. Zítra nebo pozítří chystám taky video ze zákulisí. Prostě členové mají přístup k úplně exkluzivním věcem a myslím si, že za úplně v pohodě ceny. Jako ne, fakt seriózně teďka. 35 korun na měsíc za takové výhody se mi zdá velice v pohodě v porovnání s ostatníma tvůrcema. A legendy, těm se věnuju úplně maximálně. Nebyl den, co bych s legendama nehrál Brawl Stars, opravdu. Myslím si, že to všichni vychvalujou, co se bavíme takhle na messengerovém chatu, který je vytvořený právě pro VIP plus a pro legendy, tak tam jsou všichni spokojení s tím, za co si zaplatili. Takže vám ještě jednou hrozně moc děkuju. Tady můžete vidět jména těch, co si předplatili členství. Ještě jednou bych vám chtěl osobně všem takhle poděkovat. Doufám, že na tom listu bude přibývat víc a víc lidí. Ještě vaše jména uvidíte na konci videa. Chci udělat maximum pro to, abyste byli šťastní, protože vím, že prostě tyhle věci něco stojí. A někdo mi volá. No ahoj. Absolutně nevím, kde jsem skončil, ale bylo to myslím něco o členství, takže ještě jednou děkuji všem členům. Doufám, že si staneš taky členem, protože je to super, všichni si to vychvalujou. A my se jdeme vrhnout na dnešní update video. Já jsem hru zapnul teďka úplně čerstvě. Ještě jsem vůbec na nic neklikal, vůbec nic jsem nedělal. Jediný co, tak jsem si na Redditu tak nějak četl, o čem ten update je. Ale jako fakt jsem to jenom rychle projel očima a chci se na to podívat s váma teďka. Dáme si takový first look, takový první pohled na ten celý update, jo. V shopu se nachází special offerka 210 powerpointů za 30 gemů, to určitě koupím, uvidíme ještě na koho. Pak se tady nachází Big Box a Mega Box. Je to special offerka a nevím, jestli to jde koupit jenom jednou. Vůbec nevím, jak tady bude fungovat teďka. Ale je to úplně super, protože si pamatuju jako jednu z největších věcí tohle z toho updateu, že nově se objevujou speciální oferky v shopu právě za Star Pointy, který teďka je ještě jednodušší sbírat. Ne, že by napsali Free Brawl Box, ale Free Box, OK. Pak je tady nový brawler, který ani nevím, jak se jmenuje. Už si ho můžu koupit, protože já už ho vlastně mám, protože je to trophy brawler, to je jako snad jediná věc, co o něm vím. Koupíme si powerpointy na Piper a tím můžu upgradenout a nic dalšího už tady zřejmě skupovat nebudu. Žádný nový skin tu. Nový skin, dámy a pánové, Piper dostala svůj skin konečně. Je mega cute. Zlatíčko. Už mi rovnou přibyl, ne, že bych si tam někde měl možnost vyzvednout něco nebo tak, nic takovýho. Každopádně je tady teda 8-bit. 8-bit, 8-bitovka, 8-bit, ježiš, vůbec nevím, jak tomu budu říkat. OK, mám ho na power 1, nemůžu s ním vůbec nic dělat. Jediný, co vím, je, že střílí lasery. Spadá do kategorie sharpshooter. Koukneme se, jaký brawler má ještě sharpshooter. Piper má stejnou kategorii jako 8-bit. Teda, ale to jméno je hrozný, s tím budu mít docela problém jako Čecháček. Nachází se teda v Trophy Roadu, nahradil Megabox za 6 000 pohárků. Takže jsem rád, že jsem si ho nedávno vyzvednul, protože by mě to hodně mrzelo, kdyby o něj takhle přišel. Rovnou si ho vezmeme do showdownu, ale prvně si na něj chci nakoupit powerpointy. Chci, aby byl trošku hratelný, dám do toho těch 39 gemů, nahodím ho tam, ať ho nemám na ranku 1, nevím vůbec kde je, halo, tady, schovaný. A jsem zvědavý, kolikrát to budu moc upgradenout, s tím, že... Jo, ty jsem se dal, že jsem na něco omylem klikl, s tím, že mám jenom 212 coinů. To bude taky zajímavý, no. 20, 35, 75 a na 140 už nemám, to je poslední upgrade, který ještě můžu udělat teďka, ale na to nemám. Chybí mi jich 60? Tak já otevřu pár Brawl Boxů, ok? Jestli mi padne nějaká legenda, tak
tady, tak tady se mnou sekne, jo? Já si v klidu chci jenom nazbírat ty coiny, nic víc nepožaduju. A hej, já chci trošku větší množství coinů, prosím. Počkat, kolikže to bylo? To už na to asi mám, ne? No, 140, nevím, proč jsem otvíral dál, okej. Okay. Tak jo, a z ničeho nic máme 8-bita na Power 5. Jdeme si ho selectnout, jdeme si ho zkusit do solo showdownu. Vůbec nevím, co mě čeká, ale myslím si, že to bude jako stykem. V tom showdownu nebude běhat nikdo jiný jak 8-bit teďka. Uvidíme. Tak jo, tady je, schválně na kolik ran sundá čestku. OK, skoro na dvě rány. Má úplně super range a má ještě lepší damage. Připomíná mi Colta. Jakože hodně mi připomíná Colta. A pak se ještě podrobně přečteme samozřejmě všechno o updateu. Mám vybitý telefon, to je taky perfektní. On je strašně pomalej. Támhle jde. To je jeden 8-bit, to jsem sundal. Ten si snad netroufne po mně, teďka ne. Jdeme si přečíst celkově všechno v updateu, projedeme to rychle očkama a rovnou se vrhneme do další hry, protože chci vědět ty detaily toho. Takže kde to najdu? Tady new. OK, nový brawler 8-bit. Je dostupný od 6000 pohárků, to znamená, že to teda je trophy brawler. jeho hlavní attack se jmenuje Blaster Beams a prostě střílí lasery, super abilitka se jmenuje Damage Booster a to znamená, že položí strukturu, doslovně přeloženo, která boostí vás i teammatey a zvětšuje damage o 30%. A to jak, samozřejmě jenom v té zóně toho efektu, takže stejně jako kdyby měla PEM turetu a healovala se, tak 8-bit má svoji turetu a ta ho boostí takhle. Pak je tady Star Power Boosted Booster, radius je o 50% víc efektní u toho boostru. A pak je tady úžasná Star Power, ale fakt úplně neskutečná, chci hrozně vidět, jak funguje. Extra Life. To znamená, že on se může respawnout. Nebo já nevím, jak to funguje, já prostě hrozně to chci vidět v akci, nic jsem takovýho neviděl, je to hrozně zajímavý. Pak jsou tady nový skiny na 8-bita, na Leona, tady máme skin za 80 gemů, to je taky skin, o který prostě si komunita hrozně dlouho říkala. Pak je tady Pink Piper a Iris Tara, to jsou dva skiny za Starpointy. Pak jsou tady nějaký vizuální změny na Piper, na Penny, na Mortise a na Bunny Penny a na Bula. Spousta zmínek o mapách, ty mě vůbec nezajímají. A je tady Trophy Progression, což mě strašně zklamalo. Lidi, fakt mě to strašně zklamalo. Protože představte si, s novým updatem přišlo i to, že přidali ranky 25 až 30 až 35. No, prostě přidali 15 ranků. Doteď byl maximální rank 20 a odteď po updateu je maximální rank 35. Z čehož já jsem úplně extrémně smutný, protože já jsem konečně dal z první svoje brawlery na 20. A už jsem si říkal, yes, nějaký brawler už mám konečně na max, už to nebudu muset tolik hantit. Prostě mám dovču, mám klid. Ne, oni přidají rank 35, který je od 1250 pohárků. A já si nedovedu představit, že svých 22 brawlerů, ne, kolik jich je? Já nevím, kolik mám brawlerů, kolem 20. Že svých 20 brawlerů dám na 1250 pohárků, to je přes 20 000 pohárků. To je neskutečný, já tohle v životě nedohraju, tuhle hru. Z toho jsem jakoby trošku smutný, no můžete to jako na mě vidět. Jinak jako zajímavý update, za rank 25 dostanete 400 star pointů, za rank 30 500 star pointů, což už máte jeden skin za takovýhle rank up, a pak je tady rank 35, za který dostanete 600 star pointů. Novinky v shopu, to jsou ty boxy za star pointy. Spousta balanců na všechny brawlery, to si číst vůbec jako nechci, to mě nezajímá. A pak nějaký zbytečnosti a opravy bugů. Nebo jako zbytečnosti to nejsou, ale já jsem fakt extrémně líný to číst. Dáme si zapnout další showdown, už jsme o něco chytřejší. No, jakoby update asi dobrý. Asi se mi to jako líbí, jenom teda těch pohárků je mi líto, protože jsem byl fakt nadšenej, jaký jsem zrovna udělal pokrok. Protože já jsem, dámy a pánové, od posledního videa nabral zase něco přes 1000 pohárků a byl jsem na to tak sakra pyšnej. Ach jo. Je fakt pomalej týpeček, vyhýluje se frajere, hele, ale jako proč jsem sandwichi? Nechci sandwich, kámo. Ještě jsem neměl ani možnost položit svoji superabilitku, protože mě prostě hned zabijou. Mám 8% baterky, což mi stačí na posledních pár her a pak tohle z toho video vypínám, protože já už jsem prostě psychicky vydeptanej z tohohle všeho. Musím říct, že má strašně rychlou attack speed, že opravdu to, jak rychle se dostanou ty lasery k tomu vašemu oponentovi, to je úplně úžasný. Ty vole, tak teď jsem to zase schytal. Proč si nemůžu užít jednu hru normálně? Všude jsou ty 8-bitové, jsou strašně otravný, úplně mě to hrozně nebaví. Mě se seká tak moc Brawl Stars, dámy a pánové, to je neuvěřitelný, jak moc se mi to seká. Já nemůžu ani vystřelit 5% baterky, já už, hej, já se úplně potím, já jsem úplně vydeptanej, já mám prostě techniku úplně v háji. Teď jsi to schytal, co, frajírku? Jdu pryč odsaď, já vidím tu bibinu, bože, já chci tak moc položit tu turetu.
Hezký hodil, hezky. Je to hodně hezky zpracovaný všechno. No jasně, všichni si položte turety v klidu, úplně neřešte mě prostě, jo. Jasný, meteorit přímo na mě. Proč ne zase, já už na to nemám, dámy a pánové. Díky moc, že jste dokoukali tohle video v updateu až do konce. Já už to musím vypnout, to nahrávání. Doufám, že jste se z tohohle videa dozvěděli něco nového. Napište mi vaše názory o 8-bitovi, o novém brawlerovi, nebo o updateu jako takovým. Mně se vypla i kamera už. To kvůli časovému limitu, já už... Lidi, pomoc. Mějte se krásně, těším se na vás zase další video. Díky moc členům, co mě podporují. A ahoj, já už jdu pryč prostě.